asi se dívám, že ti nejvíc sedí ty šestky. Šestky jsou fajné. Místo sedmiček. Zelené jsou lepší než ty červené. To se třeba v nich běhá. Mně se ty líbí, jako zas, se mi líbí ty červené víc. Než ty zelené. Máš sedmičky, vole, si dostal. No. No. Jako dobré, můžu říct, že oni jsou dobré, co se týče na kole, když třeba, když mi perše doma. Můžu na kole? Na sedmičky? Když šlapeš na tom airbike. Jo, takhle. Tak, že ta noha ti sedí fakt jak přibita. U těch čtverek, co jsem měl, tak mi vždycky sklouzla noha dolů. Super. Vždycky pomůže. A to nebude nikdy rušit? Tak pojďme na to, Pavlíku. Pavlíku, ahoj. Ahoj, Luky. Jsem rád, že jsi souhlasil s rozhovorem, ale bylo to trošku jinak. Vím, že když jsem začal dělat rozhovor, tak jsi byl možná jediný, který prostě sám chtěl se mnou dělat rozhovor. A já jsem trošku odolával, ale čekal jsem na tu správnou chvíli a ta přišla tehdy, až jsi byl vyhlášený naším historickým prvním klientem měsíce. Jaké jsi měl pocity, když jsi byl vyhlášen právě ty? Tak popravdě, já bych ti řekl, že jsem to viděl, jako když jsem viděl tu kolonku, říkám, tak mi to dojalo. Tak jak jsem to četl, aha, tak mi ukapla slzička otevřeně. Já jsem jako, že zrovna, bylo to krásně napsané, jako tak jsem říkal, byl jsem dojatý, dojalo mě to prostě celkově. To je super, to je super. Jsme rádi, že jsme ti dělali radost. Já jsem neměl slov, tedy, jak já jsem to četl, tak mě to prostě zarazilo. Teď jsem viděl tu fotku, říkám, hej, a jak jsem to četl dál, tak prostě jsem neměl slov a jsem se na to díval a nic. Mamka přišla do toho a říkal, co je, říkám. A teď viděla, že mi ukapla slzíčka, tak. Jsme rádi, že tu je radost. To nás těší. Ale v Pavlíku nejde si nevšimnout, že ty se od našich více členů lišíš. Máš jistý handicap a pokud by ti nevadilo a pokud dovolíš, mohl bys nám třeba něco o tom říct, jaký máš tvůj handicap, jestli to máš od narození, anebo jestli se to projevilo v postupem tvého života v minulosti. Tak ten handicap vlastně, který mám, tak to je to dětská mužská obrna a tu už mám vlastně, co jsem se narodil. Tím pádem to znamená, když jsem se narodil, tak já jsem se na nohy nemohl vůbec postavit, že jsem měl ochable svaly a vůbec jsem se na ty nohy nepostavil, ale od malička jsem začal chodit do dětského stacionáře, co se týče, že zase jsem začal pracovat, že tam byli lidi, kteří pracovali s postiženýma lidma, jako jsem měl třeba jich je víc, tak jsem podstoupil Vojtovu metodu, tam pak jsem musel na operaci, tak jsem částečně ty nohy rozhýbal a pak jsem musel vlastně na tu operaci, co se týče, protože tu jednu nohu, tu levou, jsem vlastně na celou levou stranu jsem ohrnul, jakoby, že ruku mám slabší, nohu mám slabší a tu jednu nohu mi museli zoperovat a vytočit ven, abych si o tu zdravou vlastně nezakopoval. Ale, že svým způsobem je zázrak, že chodíš? Jako zázrak, že chodím, to je zase, musím poděkovat svým rodičům. Co se týče taťky, mamky, oni mi nedali nikdy nic zadarmo, protože říká, když chceš, tak musíš prostě bojovat. A jak, pak jsem začal jezdit na kole a to kolo mi hodně pomáhá, protože já na klasické chození, co se týče po horách, moc ne, protože bych to s těma nohama nedal, ale co se týče kola, tak určitě to, když mám třeba s mamkou jezdíme přes, jak jsou prázdniny nebo cokoliv, tak jezdíme každý týden, každý rok jezdíme někde. Teď letos jedeme na Šumavu na Lipnu, zas na týden. Je to bomba. Když mám těch 80 km třeba před sebou, tak prostě si řeknu, ne, musím to ujet. A mamka říká, bojuj, musíš, přece si nejsi babovka, jsi chlap, tak vždycky si dám, jo, musím to udělat a jedu. Jsi velký bojovník, Pavlíku. A jde vidět, že to budeš jenom s humorem a tak jestli tu svou bojovnost často přinášíš i do cvičení, jo? K tomu se vrátím ještě později, ale vůbec tvá bojovnost se možná projevuje i z toho, že jsi minulosti dělal judo, pokud se nemýlím. A myslím si, že je docela na dobré úrovni. Věnuješ se tomu ještě, nebo proč teda, jsi teda, judo, jsi, ne, děláš, tak, judo, jsi skončil? Judo jsem dělal 14 roku, od roku vlastně 2000. Ale od tvých kolika let? Ježišmarja, když jsem začal do první třídy, do druhé třídy chodit, od 7, tak od 8 roku. A potom jsem vlastně, mě to judo chytlo natolik a poznal jsem takové lidi, kteří mě vzali mezi sebe a prostě taky to samé, jak už jsem se zmiňoval, že to tak nedali mi pohod, bojuji s náma a začal jsem s nima trénovat a tím jsem vlastně začal to tělo dostávat do pohybu, začal jsem zesilovat, pracovat. No a mým největším úspěchem bylo, že jsem se vlastně vypracoval až tak nahoru, že jsem získal modrý pas. To je super, skvělé. Chtěl bych to dotáhnout do toho černého, no, ale což ještě ve hvězdách.
A trénuješ ještě? Co se týče trénu, málo, protože už chodím do práce, takže už to nedokážu skloubit práci, judo a ještě crossfit. Největší přednost, protože judo je hlavně o rychlosti, o síle. A co se týče na vrcholové úrovni, a na to já, abych řekl pravdu, nemám. Já to jsem měl, to judo jsem bral jako na pohyb. Ano. Něco, jak je vlastně crossfit, ano. Že si pracoval se svým tělem sílu a nabíral jsem vlastně sílu. Takže teďka, jako co se týče, tak se občas zajdu podívat na kluky na Sarezu. Super. Že judo ti dalo vlastně takový dobrý základ. Dobrý základ, hlavně, že jsem získal ty kamarády a ty lidi kolem sebe, kteří mě brali prostě normálně, pojď, zatrénujeme, zamakáme. A jsem na to fakt pyšný, jako hrdý. A co jako exibičku? Převedl bys nám něco? Tak mohl třeba byla zase nějaká akce v kariéry. Tak to ne, jako nebylo by to jako špatné, ale potřeboval bych sparring partnera, s kterým bych, protože když máš toho sparring partnera, tak musíš věřit a musí ty chvaty umět ovládat. Aha. Jako kamaráda z juda přivezt se a oni něco ukázali. Tak jako z, jestli bych se nestyděl. Už kamarádi, které mám z toho juda, tak už viděli ten crossfit a říkali, že to by asi nedali fyzicky. Někteří, s kterými jsem se bavil. Pavlíku, ty jsi taky jeden z těch nejstarších klientů Colliery, pokud si pamatuju, tak sice nejsi úplně od začátku u nás, ale jsi jeden z těch prvních klientů. My se totiž známe ještě z fitka, kde jsme trénovali s Peršou, kde jsme vlastně jako pracovali a i trénovali. A vím, že jsi tam taky motal, spíše ale v té kulturistické části, kde jsi vydal ten bench a s těma jednoduškama si cvičil, ty prsa a tak dále. A potom jsi nějak došel tady, docházel si k Peršovi, začal si s ním trénovat, osobních tréninků, ten tě dokázal, si myslím, v posledních možná jednou, dvou letech docela vyzvin ho nahoru, tvé fyzičce, a je to jasné, jo, Perša je docela zkušený trenér, myslím si, že jsi udělal velký skok dopředu, a jak to cítíš osobně ty? Já můžu říct, že oproti tomu cvičení, jak jsi se zmiňoval teďka v této otázce, tak můžu říct, že v klasické fitko tam bylo jenom cvičení na sílu, na rychlost, na ruce a nic, tam jsem posiloval vyložený jenom vrch. Ale tím, že když se na mě podíváš se na mě třeba ostatní, tak u mě je důležitý vrch, ale je i potřeba zapojit ty nohy. A Perša a Peršu jako svého osobního trenéra mám strašně rád. Už bych ho, jako můžu říct, nevyměnil, protože mi to tady celkově ty lidi a to Colliery přišlo to tak srdíčku, že prostě veškerý čas, co můžu, tak trénit tady. A Perša mě dokázal tak vyburcovat, že v každém tom tréninku jedu naplno. Že to nedokážu prostě odjet napůl a třeba jak jsem sledoval některé ty lidi v tom fitku, když seděli, jo, nebo byli v šatně, a to bylo říkat, hele, já mám takové svaly, ne, já to prostě dělám to cvičení, protože mě to baví a dostává mě to a to tělo vlastně dostávám do pohybu, protože můžu skončit na vozíku, ale tady tím prostě to tělo furt pracuje. A jsem na to strašně pyšný a jsem strašně rád, že můžu být tady v tomhle kolektivu. Protože mě to naplňuje a prostě jak to vidím, a ještě jak vidím svého osobního trenéra, třeba Máka, třeba Honzík jako takhle, tak jak mi vždycky Honzík říká, že jsem to dokázal sám, on částečně má pravdu, že jsem to vypracoval se sám v tom tréninku, ale i ten osobní trenér tě inspiruje. A Honzík mi toho dává hodně. Jseš motivovaný. Hodně. Přesně tak. Sám si narážel na to, že dokážeš v tom tréninku dát 100% do toho tréninku. Tady zase chci vyzvinout tvůj bojovnost a zeptat se na to, co jsem už zmiňoval na otázce předtím, že když ty cvičíš, tak do toho dáš opravdu všechno, a to tak, že tě můžou lidi slyšet na obědě v Prokopovi. Mám pravdu? Máš pravdu, Luky. Protože v tom tréninku, když jedu s tím Peršou a třeba sleduju to, tak pro mě ten trénink dá má smysl, když jedu jenom ho napůl. Když jedu, tak prostě pojď, musíš, boju. Třeba můžu říct, když jsem trénoval teďka s Bolkem, což je bomba, tak jsem sledoval to nejako celku, jak mi dával Peša už určitý trénink, tak jsem jel a teď jsem viděl, musíš, jak jsem viděl, už jsem viděl třeba u Angličaku tam příklad, když jsem měl Angličaky, tak jsem měl prostě, že už jsem měl pocit, že mi ty nohy vypnou a že tam umřu prostě. A jak jsem viděl to Volka a Honzi, pojď, ještě vydrž, tak říkám, ne, musím to dát do konce, hotové, prostě neukážu ten trénink odflaknout, vždycky ho jedu naplno a z radosti, protože mi to zas, to tělo je v pohybu a zas mi to něco přijde. Skvěle, dobrý. Děkuju za odpověď. Pavlíku, otázka,
na kterou se chci zeptat velice opatrně. Ono u nás, už si říkala, že ti lidi u nás v Colliery přidosti různých srdíčků. Ale v minulosti určitě muselo být i pár hloupých lidí, které si potkal v životě, kteří se možná tvému handicapu smáli. Mě spíš zajímá, jak to vidíš u nás v Colliery. Stalo se třeba někdy, že bys byl terčem posměchu? Nebo když třeba přijdeš k nám, cítíš třeba, že tě rádi lidi vidí, že tě vítají a komunikují s tebou jako s rovnoceným? Toho si strašně moc vážím. Tady je o tom, že ta komunikace, že ten člověk, že ty lidi tady okolo tebe, ať to je Standa, ať to seš ty třeba, nebo ostatní lidi, jak tě vidí třeba, můžu říct, hodně mi přirostl ještě k srdíčku, co se týče Jiří Grichter a Mírek. To vždycky přijde a vyště se, čau, chlape, jak se máš? A to mě právě tady na tom inspiruje, že prostě každý přijde a rovnocenně zamákej si s náma, jak to vidím, jo? Prostě už se stalo, že se mi lidi smáli, ale já to nevnímám. Prostě já to beru ten život, jaký je, prostě jsem takový, jsem se s tím narodil, bohužel je to tak, jak to je, ale neházím, jak se říká, flintu do žita. Prostě žiju ten život naplno, jak je. A Colliery mi tady vlastně dodává k tomu hodně energii a já bych si už bez tady toho, bez crossfitu a bez těch lidí ten život nedokázal představit. A my bez tebe taky ne. jak byly teď narozeniny Colliery, tak jsme udělali závody Colliery Throwdown a ty jsi tam dělal rozhodčího, Judge. Jak se ti líbila tohle ta pozice? Byl jsi tvrdý nebo jsi byl takový ten hodný Judge, který viděl no rap a řekl, tak máš jedna, nebo řekl si rovnou no rap. Přesně jak říkáš, já jsem to vnímal, jako je to, někdy když jsem sledoval ty rozhodčí, je to složitá práce. Když třeba už jsou ti atleti na takové úrovni a mají jim to uznat, tak říkám, to a teď jak jsi to počítal, jak jsi držel ještě ty desky, tak prostě mít tu propisku a teď počítat jedna, dvě, tři, jo, a teďka jak jsi to zapisoval, říkám, jo, jako bylo to fajn, musím říct. Já vím, že jsi tě pochvaloval, lidi. Jako, že jsi byl hodný na ně. Jako musím říct, tady nejde, byly to vyloženě čistě narozeniny, tak tady šlo o tu zabavu, nešlo vlastně o výhru, že si něco vyhrál, nebo miliony nebo tak. Tady šlo prostě o tu zabavu, se zabavit, zacvičit si a to mě jako hodně. Říkám, co říkáš na party, co byla potom? Přiznej, ožral ses? Já musím říct, jednoho kamaráda velice dobrého, kterého jsem poznal v Lovních, do dneška se musím, znáš ho asi osobně, Michal Hebka starší, znám. Kamarád, vlastně to je můj, jakoby bych řekl, můj starší bráška. Bez něho též, my si hodně pomáháme, co se týče cvičení, jako jo, a táhneme se navzájem. A tohle člověka jako si hodně vážím. A též mi přirostlo, jak se říká k srdíčku, říkám, to je kamarád do nepohody, do toho vždycky si pomůžem, ale co se týče aj cvičení. Víme, známe. Chodil tady. Pavlíku, otázka na závěr vždycky bývá u mě na tělo. Má takovou hezkou otázku na závěr. Hezkou na tělo, není nic zákeřného. Máš třeba nějaký životní sen, nebo něco, nějaká meta, kterou bys chtěl v životě dosáhnout? Tak nebo získat? Životní sen, abych ti pravdu řekl, nemám žádný. Prostě beru to tak, jak to je a prostě chci říct tím, že jsem rád tady, že můžu prostě cvičit. Jenom můj životní sen, když to chceš tak vědět, by bylo se podívat s vlastním trenérem, jako co se týče Spershow na závody, na CrossFit Games. To je, jako bych se tam chtěl podívat. A ta druhá věc, jak už jsem se zmiňoval, snad dotáhnout to i do toho černého pasu, pokud bude možná. Budeme ti držet pěstí. Abych moc děkuji za rozhovor a bylo to, myslím si, že velice inspirativní z tvé strany. Já taky moc děkuji. Děkuji a motivační určitě pro mnoho lidí. Díky, ahoj. Ahoj.